Já jsem Tereska a vítám vás u dalšího videa na kanále Tereska. A toto je video pro Kenianku, která má tady být v květnu, ale to přesně nevíme kdy, nebo možná i jindy. Vítáme Kenianku v České republice. Máme rádi nové lidi a všechny nové větičky. Če o té? Jo, já ji chci vidět a chci se s ní seznámit a chci, aby mě hladila. Jo, a já jsem ráda, že už ta výluka skončila, pamatujete si na ňu? Už je to prostě super, že už to nám skončilo, že jo tady. Jo. Tak zatím ahoj.